Proč školím realitní makléře? Protože je to podle mě potřeba. Mně dlouhodobě vadí, co si o nás lidi myslí. Mně vadí ty předsudky vůči naší profesi. Když se řekne realitní makléř, tak si lidi vybaví podvodníka, lháře, obchodníčka, který si vydělává nezasloužený peníze, nezasloužený velký peníze, a tak to vůbec není. Lidi nevidí, co za tou prací doopravdy je. No ale samozřejmě tomuto jménu té profesi nepomáhá neodbornost. To znamená, já jsem se rozhodl už v roce 2014 začít školit makléře proto, abych jim vlastně pomohl dělat jako dobře marketing, ukázal jim, jak tu službu dělat dobře, poctivě, a díky tomu zvýšil jako renomé té naší profese. Já si myslím, že když bude mezi náma víc odborníků, víc schopných makléřů, kteří svou práci budou dělat poctivě, tak to bude jedině dobře pro tu celou naši profesi. Já už se nechci schovávat za tím, že vlastně já nejsem realitní makléř, víš, já dělám tak jako nějak do realit, ale chci prostě být hrdý na to jméno, na tu naši profesi. Když jsem byl v Americe a tam, když se řekne realitní makléř, tak je to vážený člověk, který prochází certifikací, který musí splňovat určitý jako kritéria i v tom osobním životě. Například pokud v Americe jsi realitní makléř, broker nebo agent a jsi nezodpovědný ve svém osobním životě, to znamená, neplatíš například alimenty, nebo jedeš pod vlivem alkoholu a zastaví tě policie, tak automaticky přicházíš o realitní licenci. A to je prostě jako krásný, jo. To znamená, ten člověk, ten realitní makléř, je opravdu jako vážený, důstojný člověk, který ho ostatní jako uznávají. Ale tohleto vůbec není v České republice. A mě to vadí, a proto školím realitní makléře a chci je naučit něco novýho, něco víc, a chci je možná i jako svým příběhem inspirovat. Takže proto vzdělávací kurz marketing pro makléře, proto vzdělávací semináře makléři makléřům, proto jsme dneska na Real Estate Marketing Tour a já myslím si, že to dává smysl. My na Real Estate Marketing Tour budeme mít letos přes 400 makléřů. 400 makléřů se rozhodlo, že se dozví něco nového. Je to super velký číslo, ale říkám si, co ten zbytek, co těch zbývajících 10 000 makléřů, proč oni se nevzdělávají? Pokud chceme, aby byla naše profese lidma vážená a vnímána jako v tom dobrým slova smyslu, tak se musíme vzdělávat a neustále na sobě pracovat. Je to jako ve sportu. Pokud přestaneš na sobě pracovat, tak tě předběhnou tví soupeři, kteří jsou rychlejší, kteří víc trénujou. Takže je potřeba neustále na sobě pracovat, rozvíjet se a školit se a vzdělávat se. A jedině tak dosáhneme toho, že lidi si o nás nebudou myslet, že jsme podvodníci, že jsme lháři a že nejsme žádnou přidanou hodnotou.